Ve volnočasovém areálu Betonárka Radouš byl slavnostně otevřen nový skatepark. Ten vznikl jako součást budoucí sportovní odpočinkové zóny v severní části Mladé Boleslavy. Město jej vybudovalo za 22 milionů korun. Na slavnostní otevření přišly desítky milovníků skateboardingu. Vidíte, kolik mladých lidí si to našlo. Takže ten pocit, to, že to děláte pro někoho, kdo si to tady užije, tak je pěkný. Já doufám, že budeme pokračovat v těch etapách i tak, jak jsme se naplánovali dál. Vlastně ty modré překážky, které tady jsou už vlastně 14 let, tak postupně chceme také nahradit tím, že by se tam udělala takováhle betonová plocha, možná i zastřešená, ale to si myslím, že bude až ta další, nebo až ta následující etapa potom, co tady vlastně zrealizujeme nějaká dětská hřiště, venkovní posilovnu, protože chceme, aby tady ten areál sloužil opravdu jako široké veřejnosti. Centrální částí nového skateparku je betonová vana, takzvaný pool. Park z části simuluje ulici a nabízí překážky jako zábradlí, schody a kovové hrany. Ohlasy jsou pozitivní, každý samozřejmě má jiný názor, každý má rád něco jiného na jízdu, ale víceméně z většiny jsou pozitivní a je radost, že ten skatepark tady v Boleslavě a slouží lidem a dětem. Je to konečně místo, kde se v Boleslavě dá jezdit, což doteď reálně de facto nešlo. Už to má nějaké standardy, ten skateboarding a tento starý park, který se bude měnit, už ho nesplňoval. Lehce prostě se v něm nedá naučit na závody, který mají nějakou úroveň. Což v této části, kterou jsme udělali, dokončila se teď nedávno, ta splňuje de facto všechno. Součástí slavnostního otevření byla i exhibice jezdců. Mladoboleslavský skatepark bude při přípravě na olympiádu v Paříži využívat i česká skateboardingová reprezentace. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.